Vítejte zpět u nové epizody ze série PlayStation Magazine. Mé jméno je Dave a dnes se podíváme na PlayStation Magazine s číslovkou 31. Obálku nám zdobí Regina ze hry Dino Crisis 2. Dále se podíváme na Tony Hawk 2, Formule 1, jeden bond nestačí. V recenzích rychle Dino Crisis 2, Strider, Mr. Driller, Tenchu 2, X-Men Mutant Academy a tak dále. Takže se na to jdem podívat. Tak, úvodní slovo. V Blueprintech nás čeká Buzz Lightyear of Star Command, Ultimate Fighting Championship, The Mummy. Preplay se podíváme na Formula 1 2000, Incredible Crisis. V tématech čekali jsme víc, pane Bonde. A v playtestech, jak už jsem zmiňoval, Dino Crisis, Tony Hawk, Tenchu 2, Snowcross, Team Buddies a tak dále. V rubrikách máme předplatný a nějaký takový. Takže, co je to GS Cube? GS Cube. Výkon 16 PS2 v jedné krabici. No, to je docela slušný. CGI grafika v reálném čase, jsou hry i novými filmy. Je to možný. Založení i cinema, technické specifikace E-Cube. GS Cube takhle. No, v tom se asi dělali animáky a jak jsme viděli tam nějaký Matrix a tak dále. Chcete jednu koupit? První pohled na prvotřídní wrestlingové pokračování. Jo, máme WWF SmackDown. Konami hledá nové licence, vývojář z Nintendo 64 makají na ISPRO Millennium. Jo. Vždycky vlastně ISPRO vycházel v předstihu v Japonsku a až poté se dostal do Evropy. Explozivní nová adventura. C12 je posledním titulem Cambridge Studio pro PlayStation 1. To taky nebyla špatná hra, C12. Richard Darling. PSM si tentokrát podalo chlapíka z Codemasters. Takže nějaký rozhovor. Vampire Slayer. Activision chystá hru Blade. Tu jsem teda nikdy nehrál ani. Myslím, že to nebyla jedna z dobrých her. Nazdárek Laro. Herecké obsazení filmu s Larou. Tak, co máme tady? Příběh čas na pohádku. Přišel čas na pohádku. EA získalo mladého čaroděje Harryho Pottera. Nakonec. Ty díly s Harrym Potterem byly velmi dobrý. To o tom žádná. Byla to pecka. A co tady máme sestru Bolest? Dneska se nám sestra Bolest podívá na případ číslo 1 ze hry Dave Mira Freestyle. Takže diagnóza. Při pádu téměř 5-metrové rampy je pravděpodobné, že by tento mladý muž utržil četná zranění zad a krku. Takový pád by skoro jistě vedl k fraktuře a dislokaci páteře, což by u postiženého přivodilo agonii. No, to by bylo asi docela hnusný pád na záda. Prognóza. Pokud by se tlak vyvíjený na míchu velice rychle neeliminoval, mohlo by dojít trvalému ochrnutí. Úlevy by bylo možné dosáhnout prostřednictvím trakce přes lebku, přičemž by bylo nutno vyvrtat malé trepanační dírky do oblasti spánku. Tak hodně nemilé. Případ číslo 2. Pád s kolem po té strmé rampě by měl jistě za následek vážnější poranění hlavy, několik fraktur, poranění měkkých tkání, četné odřeniny, popáleniny a pohmoženiny. Postižení by si patrně vymkl ramenní kloub v následku, čehož by skoloboval a ztratil vědomí. Takže prognóza. Bylo by jistě zapotřebí důkladného rentgenového vyšetření, aby se zjistil rozsah zranění na hlavě. Ramenní klouby bylo třeba vrátit zpět na místo. Fraktury by byly zapotřebí stabilizovat sádrovým obvazem a kovovými dlahami. To by asi nebylo moc. Super. Dvojka oficiálně potvrzena. Sony udělal licenci na oficiální PlayStation 2 magazín. Jo. A pak už to skončilo. Škoda. Orient Express. Sunrise Hero. Gunparite Mark. Každý hned chce. PS1 mizí z regálu bleskem, stejně jako FFXEX. Takže Final Fantasy 9. Dynasty Warrior. Takže to jsou hry, které třeba jako byly dobrý, ale málo se sem dostali. Tak kdo by nám hrál Metal Gear Solid? Takže Solid Snake by byl Russell Crowe.
Mei Ling by byla Angelina Jolie, Liquid Snake by byl Nicolas Cage, Revolver Ocelot by byl Sean Penn a Sniper Wolf by byla Drew Barrymore. To by bylo skvělý obsazení, na to bych se určitě podíval. To by nebyl fotbal. Zase nějaký This is fotbal novej, tady jsou samozřejmě jak si vedou prodeje v USA, ve Velké Británii a tak dále. Spolupracovat a likvidovat. Tvůrci GoldenEye přicházejí na PS2 s Time Splitters. To si pak ukážeme v PS2 magazínech. Tohle jsou jen takový preplay, co bude pak následovat v PlayStation 2 magazínu. A tady máme superhru Smuggler's Run. No super, jako mě teda extrémně bavila. Bylo takový něco jinýho. Tvůrci GTA oznámili své hry pro PS2, byla od Take-Two tenkrát, nebo myslím, že už od Rockstaru, jo, Take-Two je vydavatel už jenom pouze. Hej, ovčáku, tady driver, oslnění budoucností, tady máme nějaký týmový parťáci ze hry, Projekt Eden, jo, to si všechno pak přiblížíme, Panenské území, nevím, co je za auta, motomaniaci, jasný, tam máme MotoGP, závody tryskáčů, Champions Grand Prix, nevím, co tam je teďka momentálně, Air Attack, tady je The Bouncer od Square, na PS2 došlo nejprve třetí díl z roku 2001, nepojmenovaný. Takže v Blue Prime Tech se podíváme poprvé na The Mummy. Konami vdechla nový život do žánru Tomb Adventure. Jo, The Mummy, já nevím, jako vydával to Konami, výrobce byl Rebellion, což opravdu značilo, že by to mohlo být dobrá hra a myslím, že a nakonec i ta hra dobrá byla, i když jsem myslím, že hrál jenom demo pouze. Dáte se špatnou chodbou a čeká vás kyselinová sůl nebo potoky rozžavené lávy. Jo, nebyla to asi špatná adventura. Buzz Lightyear of Star Command, jo, takže odbočka zase Toy Story. Nebyla to úplně nejhorší hra, ale zase, jak říkám, klasický Toy Story na PS1 prostě bylo o dost lepší. Ultimate Fighting Championships, neboli UFC, dřív to mělo ještě kompletní název. Facky a kopance a do hlavy v kontaktním sportu s tím musíte počítat. Byla parádní tohle UFCčko jednička na PS1. My máme Davice, FIFA 2001. Ta už byla teda jakoby taková, dá se říct, trošku revoluční FIFA 2001, plně spolupracoval s motion capture, takže tam ty pohyby byly reálnější. EA si začala budovat, ne, jakože by značka FIFA už nebyla, ale už začala potvrzovat takovou tu svou, že to bude vždycky kvalitní fotbal. I když do roku 2005 stále tápala na Pro Evolution, pak se to střídalo jednou ISPRO, jednou FIFA, a teď se z FIFA stal mainstream, takže už to je prostě trošku jinak. I díky licencím a všemu možnému. Formula One 2000, oficiální F1, F1 Championships, tam co se stalo s původní slavnou hrou Formula One, nic, právě se vrací. Ano, bylo to, tyhle formule tenkrát přilítly, ukázaly lepší kariéru a spoustu novýho, takže to nakonec, ta formule dobře dopadla. Incredible Crisis. Jdete si tak po ulici, když v tom před vás předstoupí mladá atraktivní žena a udělá se přímo před vámi. Krize? Těšte se na jednoduchost versus složitost. Nevím, co to je za hru, ani ten popis mi nic neříká, takže asi nějaká. Ocitáte se v roli typické japonské rodinky, kterou sužuje řada krizí. Tak tady máte už odpověď. Invex 2000. Screeny z Tekken Tag Tournament. A tady jsou krásné slečny, Denise Richards, a no to si nespomenu teďka, když tak mi hoďte do komentu. Sophie, že by to byla Sophie, no, je to ona, ale nespomenu si na příjmení teďka. Vodm, ale nevím teďka. Čekali jsme vás, pane Bonde, Pierce Brosnan. Vynikající hra, poprvé se James Bond ukázal jako na PlayStation, ne poprvé na PlayStationu, ale tohle byla opravdu skvělá hra, The World Is Not Enough. A tak se znovu setkáváme. Máme tady nějaký screeny, jeho krásné vozítko. Cesta dolů, vypadá to naprosto fantasticky.
Vypadá to naprosto fantasticky. Úrovně, které jsme hráli, šlapou dobře a pořádně nahánějí strach. Jo. Tady máme obsazení. Elektra King, Christmas Jones, Peanut, Emko, paní M, dívka s doutníkem a Valentin Zukovsky, James Bond, Miss Moneypenny a R. Elektra King, Ježíši Kriste, Sophie Moran, něco takového, teď mě to furt bude v hlavě znít. Tak, Dino Crisis 2. Hra je plná skvělých detailů, který zničí velice chytrý a zábavný titul, protože to byl superový titul. Lesy už nejsou, co bývaly, desnou houby pekelně nebezpečné. Hra vlastně začínali jste, že jste přijeli na ostrov, byli jste napadení, rozdělili jste se, tady Regina se rozdělila s tímhletím kolouchem, střídali jste hratelnost za oba dva, vlastně vždycky to bylo jakoby takový pohled trošku z vrchu, se dá říct, nebo z boku, byly to přenastavené kamery, nemohli jste s kamerou hejbat a vždycky vlastně byl takový menší jakoby předěl ty obrazovky a vstoupili jste do nový jakoby lokace, nebo jste se posunuli v ty lokaci. No a tam jste pak řešili to, že jste museli sestřelit pár dinosauříků a pokračovali jste dále, prostě si tu měli zbraně tady u toho terminálu a postupovali jste, byly tam i sekce, kdy jste, myslím, že na něčem jezdili, jestli si to správně pamatuju, bylo to skvělý. Jistý vojenský přidělenec se rozhodl pokračovat v pokusech doktor Kirka vyšlechtit prehistorického zabijáka. Jo, tady zrovna máme tu misi, jak střílíte. Nevím, jak se teď zrovna jmenují tyhle ty a myslím, že těch pasáží tam bylo víc, že jste stříleli i na tyhle ty vodní svině, které tam vždycky vylezly, za těch bylo strašně peněz, to si pamatuju, to byla pecka. A vždycky jsem je viděl hrozně rád. Jo, pak tady jste stříleli možná i na nějaký typ pterodaktyly, hra si odnesla 8 z 10 a všechno měla na 8, mimo grafiky, ta byla krásná, ta si odnesla 9 z 10. Tony Hawk pro Skater 2. Skejťáci teď po každém pádu zakouší místo pouhého válení sudu bolestivý balet. Dvojka. Lepší, rychlejší, víc triků, větší větvení, hezčí navrhovaný kola nebo úrovně. Ta hra moc nepotřebuje extra představovat, protože to jste všichni určitě hráli, tunili jste si i svoji postavu, skvělý soundtrack, ta hra měla všechno, co prostě má mít skejťácká hra. Patří k nejnávykovějším titulům, je to tak. Hra si odnesla 9 z 10, grafika 9, hratelnost byla 10 a hra to byla skoro na desítku. Tenchu 2, Beard of the Assassin. Tohle není typ hry, kde můžete čtvrtit nekonečný zástup nepřátel a přitom vám nic nehrozí. Tady jste si museli poradit s dvouma, třema ninjama, abyste je vůbec udolali. Jo? Hra to byla těžká, ale dobrá. Být tichým zabijákem neboli vrahem. Hra si odnesla 7 z 10, i když to hodnocení mě přijde trošku pod, protože grafiku i životnost má 8, akorát hratelnost kůlhala na 7. F1 Season 2000 běhá rychle a grafika je naprostý skvost. Hra si odnesla 8 z 10, jak říkám, formule byly dobrý, zlepšovaly se až do dnes. To jsou jedny z nejlepších F1ček od EA. Neustále tančíte na hraně mezi úspěchem a pádem. Snowcross Championship Racing, jo, taky nebyly špatný tyhle snowcrossy. Vycházely, byla to druhá hra, ještě byly Sledstorm na PS1. A hry si vždycky odnášely 8 z 10. Uměli to prostě udělat. I když tuhle si myslím, že jsem zrovna nehrál, takže nemůžu extra říct nějaký svý pocity, ale určitě to bylo dobrý. A mladý David Beckham, ty vole. Tady vypadá jako Šák a Robbie Williams. No. Team Buddies. Team Buddies v sobě kombinuje strategickou hru s akční. Jo, strategickou hru s akční. Jestli scháníte kamarády, tak je raději hledejte jinde. Jo, hra si odnesla 7 z 10, excelovala grafika. Sydney 2000, tu už jsme si představili milionkrát, takže i když počet disciplín není vzhledem k samotné olympiádě zrovna závratný, jsou poměrně dobře vyvážené. Tady máte počet disciplín, takže jich vidíte moc nebylo. Bylo jich 12, takže nic moc. Tady vidíme, jak si došlapat pro zlato, hra si odnesla 7 z 10 a žádný extra skvost to nebyl, i když ty olympiády se nějak dali hrát. A teď nás vývojáři šetří, vlastně spíš naše peněženky, protože ty DualShocky se odpalovaly. Chase Express.
5 z 10 prioritou jsou jasně stanoveny nedopustit ohrožení pasažérů. Nejhůř na tom je životnost, krátká hra. Strider 2. Bušení do tlačítek z Power Upy na čas poskytují zábavu, ale opravdu jenom na čas. Seberte meč a vydejte se na cestu. Takže nějaký akční RPG, které si odneslo 6 z 10 a nejlíp na tom byla grafika a nejhůř životnost, která měla 3 z 10. Mr. Driller. Kdo tuhle hru zvládne, je brták. Asi tak, že jste se samozřejmě možná, když jste driller, tak jste se asi nějak zbíječkou provrtávali dolů úrovněma, abyste se někam dostali. Hra si odnesla 7 z 10. Koudelka. Budete muset bojovat proti silám zla. Resident Evil pro milovníky RPG. To zní až moc hezký na to. Jo, tahle hra byla taková zvláštní. Odnesla si 5 z 10. Nejlíp na tom byla grafika se životností 6 a hratelnost 4. Takže to asi pokulhávala, často zlobila kamera, takže nic moc. ATV Quad Power Racing. ATV vycházelo dost často, já si pamatuju, že až větší průlom udělali, ATVčka udělali na PS2, to byl jeden z launchových titulů, tady si hra nesla 3 z 10, takže shit. Street Scooters, jo, tady rozvážíte tu pizzu, ne, to je zase něco jiného, jsou nějaký závody, ale asi nic moc, hra si odnesla 6 z 10, to zase ještě není tak hrozný, je to lehčí nadprůměr. X-Men Mutant Academy. Jedna z nejlepších bojovek, ať se to někomu líbí nebo ne, tak pro mě to bylo fakt parádní. Měli jste tam snad 30-40 bojovníků, pardon, a vlastně jste měli různý speciální chvaty, které se větvily, jo, bylo to, každý měl svou vlastní animaci, jo, měli jste podle mě tak 3-4 speciální chvaty, které třeba se zpomalil čas, jo, něco jako teďka v Injustice, ale hra si tenkrát vůbec neodnesla to, co by podle mě zasloužila, jo, protože sice nenabídla nějakou extra super grafiku jako Tekken, ale ta zábavnost a bylo to skvělý, jo, asi moc to vychvaluju, protože se mě ta hra líbila, no. Když nepřáte, začnete do kouta, můžete do nich bušit, hra si odnesla 5 z 10 a zrovna těžký bylo ovládání na tu dobu, takže 4 z 10, ale zase tak těžký to nebylo, ne. Hra to byla dobrá. Koukněte někde na YouTube na gameplay, určitě budete koukat na ty speciálky, se podívejte. Football Manager. Silnou stránkou jsou interaktivní zápasy. Takže tady Football Manager přinesl interaktivní zápasy. Hra se odnesla 6 z 10, což je na manager docela málo, protože měla životnost 6 z 10, což není mnoho. Evo Space Adventure. Umělá inteligence v akci, jo, takže jste asi, tady vidím, že jste měli nějak pohled z vejšky, asi jste něco ovládali. 6 z 10, RC Revenge, autička na ovládání, návrat Revoltu neznamená senzaci. Ano, odnesl si 5 z 10, i když Revolt byl skvělá hra. Wild Rapids, bude vás čekat bílá pěna, bude z vás cákat bílá pěna, takže jste jezdili na kánoji, prostě závody, takže prostě nic moc, 3 z 10. RC The Go, varování, dětská autička, raději zahoďte, přesně tak, hra si odnesla 4 z 10, tudíž nic moc. Tady máme nějaký platinovky, který si zasloužili extra prodeje, takže se dostali do platinek, tady máme recenze, Robbie Williams, Madonna a tak dále, DVD měsíce, šestý smysl, Gen X Cop, Muži v černém, Poltergeist, Vikingové. Jo. Toka World Touring Cars, tady máme nějaké představení, povídání s těma vývojářima, to si nečteme. Tady máme kola, návody na Top Secret, Alien Resurrection, tady to určitě každému dost pomohlo, protože ta hra byla těžká jak prase. Takže všechny tyhle ty návody a různý schovávačky a kde se objevujou, kde máte lékárničku, třeba tady máte náboje krát dva, takže tohle to bylo super. Návody na Alien Resurrection, ty kola byly dobře stavěny, to sami vidíte. Byly dobře navržený takhle. Bylo jich dostatečně, takže se každý v tom určitě vyžil. Některý byli jenom průchodový, to vidíme, ale některý byli i patrový. Takže bylo jich spoustu. Já si myslím, že i cíl, tady je vždycky start a tady je cíl, takže to bylo i tak dost velký. Incold Blood, akční adventura, zase návod na Incold Blood. Incold Blood byla dobrá akční adventura. Tak, tady máme cheaty, to si projedem,
Tak. Demo 31. Spider-Man, Tenchu, Rayman, 2, Disney World, Magical Racing, Tokavuring, Tor Cars a tak dále. Tak, listárna. Příští měsíc nás čeká Driver 2, Tomb Raider Chronicles, Medal of Honor, Mad Hoffman, Spyro 3, Crash Bash, Monster Rancher a tak dále. Tady vidíme X-Men. Tenhle ten jsem vlastně brácha, tenhle ten Total film, byl dobrý. Tady máme Wolverina. Tak já se s vámi loučím a u příštího čísla se uvidíme, uslyšíme, tak se zatím mějte a čau.